konce zimní přestávky se fanoušci fotbalu ve Štětí dočkali 10. března. V prvním jarním kole krajského přeboru se na stadionu ve Štětí utkalo domácí SK Mondy Štětí v červeno-černých dresech, které bylo na 12. místě tabulky, s okresním rivalem FK Litoměřicemi na 3. místě. První vážnější situace se odehrála před brankou Litoměřic hned na začátku. Tichý zkoušel pozornost brankáře Diveckého, který situaci dobře vyhodnotil a zasahovat nemusel. Míč skončil těsně vedle. To ale bylo ze strany domácích v prvém poločase na dlouhou dobu všechno. Tempo hry začali diktovat hosté a v pravidelných intervalech se dostávali do šancí kolajících po brance. Ztráta míče ve středu hřiště, rychlá kombinace a jen díky nepřesné střele Tichého se diváci branky nedočkali. Do hezkého zakončení v pokutovém území domácích se probojoval opět Tichý v dresu Litoměřic a míč po jeho šajtli líznul pravou tyč branky Michovského. Ve 23. minutě odvracel trestný kop Runerta do bezpečí domácí Rejman, ale hlavou míč zasáhl tak nešťastně, že skončil na břevně. Připomněli se také domácí při volném přímém kopu. A i když před brankou číhalo hodně hráčů, tak trefit se nedokázal nikdo. Z chyby brankáře Štětí byl Svoboda tak překvapen, až míč skončil vedle. Dostat ho tam volejbalovým způsobem 7 minut před změnou stran chtěli Miroslav Novotný i Mikolášek. A po zásluze byl právě poslední jmenovaný odměněn žlutou kartou. Do druhé půle nastoupili domácí aktivněji. Tůma a po něm ještě Belák hlavičkovali nepřesně. Hezkým momentem byla i střela Tichého přes hlavu, která se hlásila o gól Měsíce, pokud by ale míč skončil v síti. Převaha se postupně vytrácela a gólovky přicházely na druhé straně. Jako třeba po centru Miroslava Novotného a po hotovém zakončení střídajícího Rosochy. Střelecká nemohoucnost domácích zavládla v pokutovém území soupeře v 62. minutě. Míč nakonec hosté v pohodě uklidili na roh. Co všechno se dá ve fotbale spálit, předvedli Litoměřice. Míč létal po brankové čáře, obrana odkopávala jak se dalo a nakonec i břevno bylo na straně Štětí. Branka v tomto zápase nakonec přeci ale jenom padla. Hezký průnik Tichého do pokutového území po pravé straně v 73. minutě. Míč se po odrazu dostal na kopačky nejmladšího hráče na hřišti Jakuba Novotného a bylo to 1-0 pro hosty. Domácí se ještě dvěma střídání pokusili zápas otočit. Do žádného většího tlaku se ale nedostali. Litoměřice už si vítězství 1-0 vzít nenechali. Takže trenér hostů Litoměřic Jaroslav Zlatá, 1-0 vítězství. V prvním poločase jste na tom byli si myslím herně líp ještě než ty domácí, jak to viděl trenér? No, něco na tom bude, myslím si, že ten první poločas byl výborný z naší strany, přesto jsme gól nevstřelili, když tam nějaké šance byly. Přesto si myslím, že Štětí bylo velmi dobrým, nebezpečným soupeřem, ale v té druhé půli si myslím, že jsme začali přehrávat už takovým tím stylem, jdeme do vysunutého pressingu, hráli jsme hodně vysoko, stačili jsme ty balony pozbírat, i když už je domácí obrana odvrátila. Rychle jsme se dostávali dopředu a z těch rychlých protiútoků se vytvářely šance a jednu jsme dokázali po chybě soupeřové obrany proměnit. Vlastně tam druhý poločase bylo, myslel se zkrát, dál, že to Štětí malinko se přebíralo tu iniciativu, pak ale to trvalo tak poločas, pak zase už to bylo takový všelijaký. Měl jsem pocit z toho, z výkonu našeho týmu jsem měl velmi dobrý pocit a myslím si, že ten tlak si gól zasloužil, ať už přišel z jakýkoliv strany, takže ačkoliv dokážu ocenit výkon soupeře, hráli velmi dobře, tak si myslím, že přeci jenom o tu branku jsme lepší asi byli. První poločas to bylo z naší strany špatný, v kabině jsme si řekli, že zjednodušíme tu hru, budeme to hrát méně komplikovaně na tom těžkém terénu, pak bohužel jsme udělali několik individuálních chyb, které vedly ke gólu, pak už se to těžko s tím něco dělalo. Bohužel si tu hru tak zbytečně komplikujeme a pak to vede ke zbytečným ztrátám a zbytečným chybám. No tam jako moc šancí jsme si nevypracovali, když už náznak byl, tak jsme to nějakým způsobem dokonce nedotáhli, no, nebo dalo se mi tam chybí někdo, kdo by byl schopný pořádně vystřelit. Bohužel, v tréninku jsme na tom pracovali a pracujeme, nejde to všechno mávnutím kouzelným proutkem, je to běh na nějakou delší tráť, nějaký situace se daly vyřešit líp, spoustu těch věcí tam bylo, spoustu nedostatků bylo vidět, takže je na čem pracovat, no, aby to příště bylo lepší. Od domácích se po posledních výsledcích v zimní přípravě čekalo více. V tabulce klesli o jednu příčku na 13. místo. Získat zpět ztracené body budou chtít v sobotu 17. března v Bílině. Na další střetnutí zde ve Štětí jste zváni v sobotu 24. března, kdy v 10.15 je výkop utkání SK Mondy Štětí FK Lovochemie Lovosice.